děje. Je-li to mlha přírodního původu, či nikoli. A tehdy Pitlocker zahájil svůj strašlivý druhý pokus. Spustil bengalské ohně. Dámy a pánové, pokud teď něco vidíte, tak je to v pořádku. Pokud nevidíte, já budu popisovat, co se děje. Zde bengalské ohně, oslepené nebohého Petra a klepý Pitlocker mezi tím zvrátil bolinku a odtáhl svými špinavými prackami do temnoty a smrdutého stínu přenosného stanu. A tam počal na Petra strojit další úklady. Petr byl oslepen, byl zmaten, ovšem fluidum Pitlockera bylo tak silné, že zde zanechalo stopu. Zanechalo stopu na zcela bílém papíru. Takže stačí použít tu správnou chemickou směs a objeví se Padouchova adresa. A my čteme Zlounov, Unipetrol a Šipka. Netučil jsem, že Pitlocker byl přijat zrovna do této firmy, která nás sponzoruje, ale budiš. Na chvíli se přestaneme věnovat Petrovi a pohleďte, co zatím dělá Pitlocker. Nejenom, že straší nevinné blondýny, ale ještě, dámy a pánové, postavil před Petra následující úkoly, následující překážky. Ta nádobka, která hoří, nehoří jen tak. Z té nádobky za malou chvíli vylezou strašlivý a bestiální faraonovi hadi. Pohleďte, již pomalu lezou, již se klube hlavička. Není vidět, už je vidět, vidíte to? Vypadá to jako výkal, ale je to had. Petr s ním bojuje, ale vzhledem k tomu, že má nasazeny chemické brýle na blízko, tak se nemůže trefit. Ten had je ještě příliš malý na to, aby se s ním dalo seriózně bojovat. Petr se k němu blíží, had hoří, meč hoří, Petr se hasí o kalhoty hoří, poklopec hoří. Dámy a pánové, je to bitka neuvěřitelná, průměrné utkání české fotbalové reprezentace je proti tomu procházka růžovým sadem. Petr zabil hada a Pitlocker pokračuje, dámy a pánové, otevírá strašlivou nádobu s další strašlivou esencí a postaví Petrovi do cesty. Děsivé krystalické horstvo, takzvaný ledovrc. Je, to se mu nějak nepovedlo, vykrystalizoval mu to v té flašce. No to je jedno, stejně to budeme počítat jako platný pokus. A u této děsivé horlehu stojí Pitlocker a tvoří chemickou cestou sníh. Ano, to, co vypadá jako včerejší zvratky sousedova psa na vaší rohožce, je skutečně sníh. A sníh se již vytvořil a Pitlocker bombarduje Petrovou nebohou lisou hlavu. Kůlemi sněhu. A když nepomohl chlad, Pitlocker se rozhodl, že použije žár. Dámy a pánové, další hora, která stojí Petrovi v cestě, je takzvaný vulkán. A již stříká z útrop vulkánu, sperma, magma, smagma, láva, kameny a hlína. Dámy a pánové, je to neuvěřitelný vulkán. Sledujete to, vidíte to vůbec? No, je to vulkán. Je to vulkán 1:50 000. Všechny vulkány taky nestříkají úplně drsně. Tenhle vulkán stříká tak jako decentně, pošimněte si, ano. Vulkán, ano, kdyby tohle stálo nad Pompejem, tak dneska nemáme turistickou atrakci. Dámy a pánové, ale ani led, ani žár nemůže Petra zastavit. Jediné, co ho může zastavit, je jeho vlastní cit pro chemickou estetiku. Pohleďte, bubliny, ale to nejsou obyčejné bubliny, které tam ten kletý a odporný skřet přichystal. To jsou hypnotické bubliny a když se jich Petr dotkne, v tom okamžiku zapomene na nebohou olinku. Pohleďte, jak je těmi bublinami fascinován. Ne zas až tak, nepřehrávej. Nejsme v mém chatu. Petr prochází tajuplnou chodbou, na jejíž konci čeká strašlivá věc. Hnědý kýbl s prapodivnými dlouhými věcmi. A v nich jsou bubliny stále větší a stále děsivější a stále hypnotičtější a stále víc praskají. Petře, ty to dokážeš. Už tam skoro byla. Ty to, na konci to strašně škrtíš. Hej, jedna tady, jedna se objevila.
a přetrvává. Ano, koukněte se, jak je Petr fascinován bublinami, jak je fascinovaný jejich dokonalým tvarem, jejich hladkým povrchem, jejich druhou barvou. A tehdy Piklo Karel tam vzadu na scéně, zatímco sledujete tady Petrovo počínání, tak vzadu ten odporný, odulý, smrdutý skřet dělá to, co je padouchům vlastní. Schvátil Olinku, vzal symbol její čistoty, tu květinu, kterou jí před chvílí Petr daroval, a ponořuje jí do tekutého dusíku, čím chce zničit její fyzické soucto. A v okamžiku, kdy to udělal, v tom okamžiku Petr procitl. A tuší, že někde tam vzadu, v té smrduté temnotě, je jeho láska. Že pláče. A je to tak, v skutku. Naši mladí milenci se setkali. Avšak netušil, že je to pouhá lest. Pouhá past nastražená Piklokarem. Jsou na nádvoří Piklokarová hradu a ten na ně pouští strašlivou sloní pastu, aby jim znemožnil se ho tam tu dostat. A dvě rakety! Vzduch na chemické bázi má připraveny, ale ty mu práskuje přímo do držky, ano, dámy a pánové. Je vidět, že to není dobrý chemik, na rozdíl od Petra, který použil svůj chemický hyperprotonický meč a prchá z hradu. Ovšem v cestě mu stojí tekuté písky. Ovšem správný chemik zví, jak se přes tekuté písky dostat. A nejenom, že on sám, ale i jeho milá se pomalu dostávají přes tekuté písky a nyní Piklokar, pozor, Piklokar vás pronásleduje, již stoupá na tekutý písek, ale protože Piklokar nebyl žádný pořádný chemik, on to nebyl vůbec žádný chemik, ono to bylo takové jenom hovado převlečené za padouchy, tak se do té směsi propadl a protože ta směs tuhla poměrně rychle, tak ten Piklokar tam do této doby stojí. Přímo proti VŠHT, která potom na paměť této akce byla založena, tak tam zůstal stát Piklokar a aby nebyl pořád vidět, tak kolem něj postavili areál strojní fakulty. Dámy a pánové, takže co říci na závěr? Znáte pár vřelých shakespearovských veršů. Dobrá věc se podařila, čistá láska zvítězila, padouch ten je poražen, VŠHT vládne všem. Dámy a pánové, to byla naše krátká ukázka chemických pokusů v praxi. Doufám, že všichni víte, jak pomocí chemie zachránit dívku svého srdce, přemoci padoucha a státi se hrdinou. Jenom se zeptám našich dvou mladých, sličných a půvabných hrdinů, jak se vám dneska prožívalo to naše dobrodružství? Tak určitě, bylo to všechno, které bylo všechno. Dobrý den, byla proučený. Taky. Děkuji a Olinko, spokojenost? Děkuji. Dámy a pánové, interview s padouchem asi nebudu dělat, to vypadá hodně naštvaně, ještě mě tam sobě stáhnu. Dámy a pánové, děkujeme, jako poslední se zeptám. Byl dneska překonán rekord počtu vědeckých a pseudovědeckých pokusů na 7 minut? Ano, určitě byl, bylo to 6.35. 6.35, 25 vteřin pohrával ještě! Dámy a pánové, děkujeme vám mnohokrát za pozornost. Loučí se s vámi naše chemicko-cirkusová společnost Prahy a doufám, že jsme ve vás probudili alespoň elementární zájem o chemii jako takovou, ať už klasickou nebo aplikovanou. Mějte se krásně, užívejte veletrhu, děkujeme vám. A tamhle na mě ještě volá někdo? A to, co jste neviděli, to si prohlídněte na Zažij chemii na Facebooku a na webu. Zažij chemii na Facebooku a na webu. Já teda na Facebooku vezmu, abych zažil něco úplně jiného než chemii, ale to vy pochopitelně nemusíte napodobovat. O to nemusíte dělat všechno, co vám řeknu. Díky vám, s pánem Bohem, byli jste skvělé publikum. Let's go!